V rámci posledního utkání před vyřazovací částí přivítal v sobotu 24. února domácí Slovan na svém ledě celek z Tábora. Podpořit ústecký tým přišla tentokrát celá řada dětí, protože právě pro ně byl přichystaný speciální doprovodný program se zajímavými cenami. Máme poukázky vlastně od našich partnerů, od Jump Areny na Střekově a od Pampa Line na Severní terase. Máme spoustu poukázek, takže děti budou spokojení. A samozřejmě jsme nalákali tím způsobem, že školky obdržely vstupenky pro rodiče a pro sebe zdarma. A uvidíme, kolik napočítáme tady diváků dneska. Maskoti dostali míčky, které rozdají vlastně tím nejúžasnějším fanouškům a tím, co budou vypadat trošku šíleně. Děti mají zvýhodněné vstupné i na další zápasy ústeckého Slovanu. Ty nejmenší do 130 cm mají vstup zdarma. Starší děti a studenti využívají zlevněné vstupné. Ty děti to musí vidět, aby to lákalo si to zkusit, takže doufáme, že i u mládeže přibude dalších hráčů a nějaký naděje pro náš hokej tady v Ústí. Kromě cen, které pro děti klub a jeho partneři připravili, se malí fanoušci mohli vyfotit se svým oblíbeným maskotem a dalšími pohádkovými postavami v připraveném fotokoutku. Zeptali jsme se jich, proč dnes přišli a jak typují konec zápasu. My jsme přišli, protože fandíme hokeji. Já faním HC Slovanu. Chodíme pravidelně na zápasy. Bohužel Slovanu se dneska moc nevede, protože prohrávají 5-1, ale to nevadí, atmosféra je prostě skvělá tady. Bývá to lepší. Bývá to lepší sice, no, ale je to hlavně pro děti. Po druhý třetině to je 1-5. Nejspíš prohrávají, protože už prohrávají hodně. Já si myslím, že to vyrovná, vyrovnáme to a vyhrajeme 6-5. Chtěl bych hrát hokej do budoucna. Já hraju hokejbal za Elbu tady a dostal jsem se na výběr U15 na Ústecký kraj, takže mně stačí hokejbal. A hraju házenou. Už umím průšli tak si hrát hokej. Ačkoliv z prvního gólu zápasu se radoval domácí tým a stav po první třetině byl vyrovnaný 1-1, vítězství si nakonec odvezl celek z Tábora, který Slovan porazil 7-2.